Ahoj děti, podíváme se na stranu, která je označena symbolem prázdného čtverce. Tak pokud máte před sebou tu učebnici, tak si otevřte stránku, která je označena prázdný čtverec a podíváme se na první cvičení. Tak, dívejte se na něj. No a kde pak zjistíme, co s tím cvičením máme dělat? Kdo pak to ví? Správně, zjistíme to tady v zadání. Tak si takové zadání přečteme. Aha, přečteme. Tady jsou piktogramy. Pusinka a ruka se vztyčenými prsty. Jak pak to přečteme? Jak pak bychom mohli přečíst tu pusinku? Tak buď povídej, vypravuj, říkej. A tady to je jasné, to znamená počítej takhle na prstech. To klidně můžete. Takže ještě jednou přečteme to zadání. Vypravuj, počítej. Tak, o čem si tady můžeme vypravovat? Obrázek je ze třídy, děti jsou ve škole, tak jako vy. No a můžeme počítat, co všechno u sebe mají, nebo kolik jich je. Takže nejdříve můžeme říct, že na obrázku jsou 1, 2, 3 děti. Kolik je kluků, kolik je holčiček? 1 kluk a 2 holky. No a teďka, co mají s sebou ve škole? Tady vidím, že jsou 2 pastelky, tady jsou ještě další 2 pastelky, 1, 2, 3, 4, takže na obrázku jsou 4 pastelky. No, já vám nebudu už dále napovídat. Vy paní učitelce nebo rodičům nebo sourozencům budete ukazovat, co vidíte na obrázku, budete o tom povídat a budete počítat ty předměty nebo i ty osoby.